Hradozámecká noc na státním zámku v Zákupech představila památky v netradiční době a s netradičním programem. Do Hradozámecké noci se stejně jako v předchozích letech zapojily desítky památek. Hrady, zámky, kláštery, kostely, ale také vily nebo paláce. Tradičně se do této celostátní akce zapojil i státní zámek Zákupy. Pro návštěvníky byly na tuto noc připraveny noční hrané prohlídky interiéru zámku, stanci na téma prvorepublikových filmů se šťastným příběhem v podání tanečního souboru Villanelle. Tentokrát jsme s kamerou zavítali na Hradozámeckou noc na státní zámek v Zákupech. Pane Vajsi, co máte pro návštěvníky připraveno? Tak během letošní Hradozámecké noci se odehraje příběh inspirovaný prvorepublikovými romány. Jmenuje se Vdavky továrníkovic dcerky, je to takový humorný příběh se šťastným koncem a do toho taneční soubor Villanelle zatančí ještě dobové tance. Jsme spolu mluvili před natáčením a tak trošku jsme počítali, o kolikátou Hradozámeckou noc vlastně jedná. Tak jestli jsme počítali dobře, tak jsme došli k číslu 6, takže 6. Hradozámecká noc na zámku v Zákupech. Kdo vlastně témata vybírá? Tak snažíme se monitorovat různá výročí, to znamená, když se ohlédneme na ty předchozí ročníky, tak třeba byla Hradozámecká noc, která se týkala Marie Terezie, nebo v loni bylo výročí zámku v majetku státu, to znamená 100 let, a nebo je to jenom podle nějakých nápadů ve spolupráci s těmi účinkujícími. Aby se o svatebnělci líbila. Ale teď se do každý nohavice vejde dvakrát. A navíc, promiň, že to říkám, ale ten střih, ten se nosil možná tak před 50 lety. Prosím tě, já když jsem se vdávala, tak Václav o svatební noci úplně ztratil řeč. Bych i věřila. To letošní téma je téma prvorepublikové. Já musím říct, že je to poměrně rozsáhlá akce, co se týče obsazení jednotlivých osob. Kde vezmete ty dobrovolníky, nebo se jedná o průvodce? Tak máme tu jednak průvodce, kteří jednak vedou každou skupinu, jednak dělají kustody v interiéru, kde se hraje. No a potom máme najatý a vyzkoušený už léta soubor Villanelle z Jablonce nad Nisou, což je soubor, který se zabývá dobovými tanci, zvládá právě i přípravu těch hraných scének, sami si to píší a mají velký fundus kostýmů. Takže pokud to dobře chápu, tak ta prohlídka je koncipována tak, že je tam kousek toho průvodcovství, historie plus tance, scénky. Někdy to tak skutečně je, takhle jsme měli prohlídky, kde to bylo vlastně od gotiky až po 19. století, takže průvodce vždycky něco řekl k tomu stylu a Villanelle zatančila. Teď to tak není, průvodce teď jenom vítá, kontroluje vstupenky, zamyká, odmyká a posouvá to celé ten příběh. To znamená, co místnost zámku nebo co dvě místnosti zámku, tak se odehraje sekvence toho příběhu. To znamená, když někdo absolvuje celou tu prohlídkovou trasu během Hradozámecké noci, tak se odehraje ucelený příběh.
Vy jste začali poměrně brzo, v 17:30, nebo lehce po 17:30 je ještě světlo. Nicméně ty prohlídky budou trvat až, řekla bych, do pozdních večerních hodin. A já vím, že na zámku v Zákupech není osvětlení, není elektřina. Tak to byl třeba také důvod, proč jsme Hradozámeckou noc nezačali pořádat hned, třeba po mém nástupu. Museli jsme to trochu vymyslet, takže je to trochu složitější na přípravu. Máme vlastně vyrobené extra reflektory s patřičně dlouhým kabelem, abychom se napojili někde do míst, kde ta elektřina rozvedená je. Takže dnes už si svítíte, není to tedy za pomoci svíček? Svítíme a svítíme už několik let díky těm reflektorům. Dostala se Hradozámecká noc už do podvědomí návštěvníků? Určitě, protože jestli se nemýlím, tak se u Národního památkového ústavu pořádá možná už od roku 2009-2010 a ta tradice tady je potom velká poptávka. Teď ta první prohlídka byla taková volnější, ona je to dáno tím, že to ještě moc na noc nevypadá, že je dneska velké teplo, ale ty další prohlídky už jsou plné.